Ahoj lidičky, vítám vás u dalšího videa, mám tady pro vás další díl ze série Minecraft. Jsem teďka v dole, protože jsem tady vykopal nějakou díru. Pokračuju z místa v podstatě, kde jsem v minulém díle skončil. A to bylo v podstatě tak, že jsem udělal šachtu do dolu. Našel jsem tady celkem zajímavou věc, už jsem si to tady trošku stihl upravit. A našel jsem tady šachty, což je celkem fajn. Je tady spousta kolejnic, což je ještě víc fajn, protože kolejnice jsou drahé. A kolejnice zdarma jsou dobré. Takže našel jsem tady nějaké věci, tady už jsem vlastně zbyl, tohle jsem už celkem prohledal, tady jsem skončil. A tady dole už jsem byl taky, tady už jsem to taky celý v podstatě prohledal. Vidíte, že už je to tady vykopaný komplet. A všechny věci, co v podstatě tady byly, různé ty dřeva, ploty a takový, všechno jsem to vytěžil, protože všechno se to hodí. Tady bylo celkem dost lávy, jsem to zasypal potom, ať je z toho obsidian, potom ho můžu vytěžit. Tady jsem se ještě trochu lávy nechal, ať mám lávu, protože to je výborný zdroj do pecí. Tak, udělal jsem si tady jako jednoduchý tunel. Jinak jsem na úrovni 15, vlastně můžete vidět, že jsem ve výšce 15. A je tady takovej celkem dost velký, jak kdyby taková díra v zemi. Tady jsem už vlastně nebyl, odsaď dál už jsem vůbec nebyl a tady je to vesměs takový, řekl bych, celkem slepý, tady toho moc není. Vám to ukážu, co je tady, ale tady to takhle uzavřený vesměs. Jo, vidíte, že tady nic nikdy není. Takže tady je konec, takže tohle to potom vlastně nějak zapravím, tady byla taky láva. Udělal jsem si tady potom takový jednoduchý plácek, mám tady nějaký pece, v kterých jsem dělal nějaké věci, tady to jsem dělal cobblestony. Tak jo, už jsem to vyřešil, naplnil jsem pece tady těma stonama, nebo těma cobblestonama a budu z toho dělat klasický kameny. Tady jsem si nechal kbelíky s lávou, nějaké blbosti nastavení, protože tady to občas využívám při stavení domů a podobně. A chtěl bych tady udělat menší baráček. Tady ten zbytek si beru domů a schovám to do truhliček. Jinak jsem si tady udělal celkem jednoduchý vodopád, do kterého vlastně padám, tady to budu upravovat. A pak jsem si tady udělal takovej hodně jednoduchý vlastně průchod až nahoru. Pomocí tady těch žebříků. Tady se to na vrchu zase upravil, trošku se to obskládal. Tady často stává čaroděj, vždycky měl střele dát sa jeden. A tady se to trošku obstavil, ať to mám aspoň trošičku ukrytý. A tady to potom budu pokračovat dál, ale tady už jsme celkem vysoko. To je úroveň 38, takže to už je celkem dost vysoko a tady už moc věcí není, takže já budu kopat stejně dole. Ale udělal jsem si tady tohle, tady to potom spravím. Tam pokud tohle to pokračuje, OK, taky dobrý. Zbím kostlivce. OK. A tady vesměs je to slepý, tady nahoře nic není. A tam vzadu taky nic není. Takže já to tady potom upravím, celý to zapravím, ať to tady vypadá dobře. A tohle je vlastně u té věže, kterou jsem stavil včera. No, tady už vidíte tu věž, která vede vlastně na povrch. A tady ta šachta potom povede k mému baráku. Takže já mnohdy bude stačit jenom, když půjdu vlastně tady tou šachtu a dostanu se až do domu. Zatím budu využívat tady tohle, tuhle variantu. Takže můžeme jít nahoru, poberu ještě věci, co mám na vrchu, protože tam mám taky nějakých pár drobností a uložím to domů. OK. Takže asi tak, můj super domeček. Jinak ve vesnici se nic nezměnilo, tam je furt všechno stejný. Já jsem tam nic ani nedělal, mohl bych i teoreticky sklidit nějaké věci, ale už nemám místečka v inventáři, takže pro tentokrát se na to vyprdnu. Co se týče baráku, tak tam jsem taky nic zatím nedělal. Takže žádný změny. Vyloženě jsem jenom těžil, protože potřebuji redstone. Chtěl jsem udělat nějaký jednoduchý redstoneový mechanismus na sklizecí pole. Takže jsem se snažil získat redstone a nenašel jsem žádný. Takže asi tak. Tady se mi nezavírají dveře, nevím proč. Mám barák. Takže celkem jednoduchý. Už jsem tam dal tady ty stoupátka, takže už se mi to samo zavírá. Což je celkem fajn. A tady tu místnost budu nějak upravovat. Tohle z toho teda nebude moje hlavní skladiště. To je zatím takový spíš provizorní, bych řekl, skladiště. Protože budu si dělat jiný. Budu si dělat větší za prvé. A za druhé si budu dělat úplně jiný systém. Tohle to bude asi jenom sklad, kde budu mít vyloženě věci, co budu brát třeba sebou na výpravy a podobně. Vždycky, když někam půjdu, tak si sebou vezmu prostě nějakých pár věcí.
Tak jo, vesměs v dnešním díle bych se chtěl věnovat zahrádce. Chtěl bych udělat tady na tomhle plácku, co jsem si už v podstatě vydrbal z země, doslova vydrbal. Tak bych si chtěl postavit samosklízecí zahrádku. Nebo samosklízecí. Ono to nebude úplně samosklízecí, ale bude to rychle sklízecí. Bude to splachovačka, poměrně jednoduchá. Budu tam potom dávat nějaký hopry, které to budou sbírat do truhliček, ať se s tím nemusím drbat já. A bude to poměrně jednoduchý, bude to prostě kaskáda, kdy na vrchu bude voda, bude to padat dolů, dolů a dolů. A tady dole potom bude třeba nějaký systém, co to bude sbírat. Takže poměrně jednoduchý. Já si to teďka vypočítám, jak to budu dělat vlastně podle toho, abych si vyměřil přesně polička. A udělám tady zřejmě několik řad, tady bude zřejmě jedna a tady bude druhá, nebo možná tři, ještě si to vypočítám, možná to budu muset upravit, protože to jsem udělal jen tak od oka tady tohle ten prostor. Takže já si to vypočítám a zkusím to dát dohromady a průběžně během toho, jak to budu stavět, tak vám budu vysvětlovat vesměs, co dělám, ale jedná se o poměrně dost jednoduchý design, takže si myslím, že většina z vás, jakmile to uvidí hotový, tak celkem jednoduše pochopí, jak jsem to udělal a bude to samozřejmě moc udělat taky. Tak jo, a jsme zpátky, celkem jsem pokročil, a chvilku mi to teda zabralo, ale velkou část toho už mám hotovou. Udělal jsem v podstatě tady takovou rampu. Tady takhle, jak vidíte, vlastně je jedno patro, pod tím je další patro, pod tím další patro a tady je poslední patro. Udělal jsem si tady v podstatě tři čtverce, naplnil jsem to vodou, ať mám v podstatě nekonečný zdroj vody. Vždycky, když se berete vodu uprostřed, tak vlastně se vám to doplní. A hodí se to celkem, protože ještě se tady dodává voda. V podstatě, jak to funguje? Když pustíte vodu, já ukážu, pustím jednu sem. Ještě si skočíme pro další. Šup, šup. Tak, tady dáme další. Takže máme tři zdroje vody. Tady je jeden, tady je druhý, tady je třetí. Vidíte, jak je to tady zkosený, tak to jsou tři různé zdroje vody. Celkem ta voda může urazit maximální vzdálenost 7 bloků. Takže tady vidíte jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý a tady sedmý, to je poslední. Tady se vlastně ta voda láme a padá o patro níž, protože tady už nejsou bloky. Tady vidíte ten přechod, tu hranu a to je vlastně ono. Tady začíná nový blok a zase jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm a zase se to láme a zase tady o patro níž. A takhle to jde dolů a dolů a tady to vlastně končí. Nic, já půjdu do postele, ať se vyspím, ať je ráno a budeme pokračovat, protože už začíná být celkem tma. Takže jak vidíte, tak vlastně ta voda teče dolů a cokoliv, co bude tady zasazený, tak ta voda v podstatě vytáhne ze země a ten proud to ponese dolů. Takže ono to vlastně sklidí za mě, já to nemusím sklízet. Jinak bych chtěl říct ještě jednu věc, tady jsem udělal takhle z vodu a dal jsem na to sklo, tady tohle to je sklo vlastně. A vidíte, že ta voda je jedna, dva, tři, čtyři, pět políček. Teoreticky můžete dát i sem, i sem, až prostě od začátku polička do konce polička. Mně se to líbí tady tak, ono je to takhle podle mě úplně ideální. Samozřejmě, když byste to dali do konce, možná to bude pro to poličko lepší, nevím. Je to tady z toho důvodu, aby to pole se hydratovalo. To znamená, že tady tyhle ty vlastně, jak budete mít, tady mám motiku někde? Ne, nemám tady motiku. Jak potom tady už budete mít to pole, do kterého budete sázet, to je jedno, jestli tam budou brambory, nebo jestli tam bude mrkev, nebo cokoliv jiného tam bude, tak tady ta voda pomáhá hydratovat to pole, tím pádem vám to všechno bude růst mnohem rychleji. Proto je tady ta voda. Udělal jsem to úplně jednoduchým způsobem, tady mám jedno, co jsem ještě neudělal. A vykopu tady tyhle ty bloky, takže tady tenhle nechám, tady tyhle ty vykopu. Až po tenhle, tady zase jeden nechám na konci. Pak udělám díru, jedna do hloubky. Tak, beru to, vezmu vodu, dám semka, vezmu druhou vodu a dám ji do třetího polička, tím pádem tady už máte zase nekonečný zdroj vody. A tak, šup, hotovo. Tady do toho konce jsem dal a už vidíte, že tady máte prostě krásnou hladinu vody. A tím, abych ji viděl, protože je hezká, se na ní chci dívat, tak na to umístím takhle sklo, který je průhledný, ale já do něj nemůžu, jak kdyby do té vody nemůžu vejít a musím to obskočit. Stejně tak, kdyby tady byli, já nevím, nějací nepřítelé, třeba nějací, já nevím, skeletoni nebo zombíci nebo cokoliv, tak oni to vlastně nemůžou projít, jo? To je takhle udělané, že oni nemůžou jít na to pole, proto je tady tohle. Tady to ještě musím spravit. Tak,
Takže oni v podstatě nemůžou vejít do toho pole, což je fajn, protože vám nepošlapou políčko a nebudou vám tady dělat binec. Takže to je celkem jednoduchý udělaný. Tady potom udělám ještě tady ten spodek, tady tu úplně poslední vlastně, tady tohle z toho, a to bude asi schovaný, to bude schovaný pod kamenem, protože tady to poslední už nemusím vidět. A v podstatě takhle to bude tak nějak plus minus vypadat. Tak jo, já to jdu dodělat a za chvilku jsem zase tady. Tak jo, a jsme zpátky. Udělal jsem už v podstatě úplně do konce. Tady uprostřed tady těch zdí je zase voda, takže i tady ty polička dole budou hydratovaný. Tak, teď v podstatě musíme jít tady dopředu, najít si prostřední blok, což mám 1, 2, 3, 4, že tenhle je prostřední. Vzít si truhlu a dát ji sem, doprostřed. Tak, aby byla 1, 2, 3, 1, 2, 3. Potom vezmeme hopper. A musíte ho umístit tak, aby vlastně směřoval do té truhličky. To znamená, cokoliv do něj hodíte, takže když vezmu vlastně tady mrkev, vyhodím ji, ona spadne do hopru, tak se vlastně dostane do té truhličky. Jo, vidíte, že tam je, vyndám, dělám to znovu, vyhodím mrkev, hopr ji sežere a lupne ji přímo do té truhličky. Jo, tak přesně to má fungovat. Teď vezmeme další 6 hoprů a tady ze strany a musí směřovat do tady té, do toho vedlejšího hopru. To znamená, vidíte, že on vlastně směřuje tady do toho. To samé pro tenhle hopr, to stejný pro tenhle hopr. To znamená, že když sem spadne mrkev, tak ona se posune do tohohle hopru, do tohohle hopru, do tohohle hopru a sem tady do té truhličky. Jo, takže úplně jednoduchá věc. Teď stejnou věc úplně na druhou stranu, takže lup, lup, lup. Že vidíte, že vlastně ty hopry směřují teďka tady zase do toho prostředního. A v podstatě cokoliv, co se dostane tady na tuhle úroveň, tak všechno propadne tady do téhle truhličky. Takže to bychom měli, to je jedna strana. Potom se to dá pěkně zapravit, to záleží už na vás, jak byste si to chtěli udělat. Já tady většinou dávám doprostřed plot z kovu. Tady tak doprostřed, tady bych mohl ještě udělat kámen. Hodíme sem kámen. Je to dobře vypadá. Lup, lup. Takhle. Tak. Jinak tam dole budu potom dělat dům, ale to udělám až potom. Tak, vzal jsem si kovový plot. A ten kovový plot umístím tady takhle. Ups, ten se nám nepovedl. Takhle. Tak. Tak, takhle to správně. Tady tenhle poslední ještě rozčutám. Bo tady tímhle kumpáčem. Tak, hotovo. Tak a cokoliv teďka vlastně spadne tady tím směrem, tak ono to vlastně doletí k tomu hopru. A spadne to do něj a dostane se to do té truhličky, co je tam. A to je v podstatě náš záměr. Teď už stačí udělat tu vodu. A potom uděláme ty políčka. Takže já půjdu dodělat tady tu vodu. A potom vám ukážu, jak to funguje.